důležitou skupinou uzlů je takzvaný butterfly nebo motýlek. Je jich celá řada. Já osobně jsem si nejvíc oblíbil tenhle typ, protože se mi dobře a rychle váže, je poměrně přehledný, dobře se mi bourá, takže prostě ho mám rád. Zatímco klasický uzly, například osmička nebo devítka a podobně, jsou ideální pro zatížení vertikální, tak skupina uzlů butterfly je určená pro zatížení horizontální, to znamená pro tah od sebe. Velmi dobře se dají aplikovat například při horizontálním traverzu, kde se použijou pro přichycení k jednotlivým kotvícím bodům. Takže pak to může vypadat například nějak takhle. Kde tohle je kotvící bod někde na skále, ale má uvázaný pomocí motýlku. Jak se motýlek váže? Vážu ho úplně nejrychlejc a nejjednodušejc tak, že lano překřížím jednou, po druhý, takže mi tady vznikne taková dírka a tenhle ten vrchol té smyčky vlastně prostrčím do této dírky tady tudy ze spoda, takže ho tady vezmu a jakoby ji takhle podstrčím a do té děury ho protáhnu. Tak. Když takhle pěkně učešu ten uzlík, tak mi vznikne motýlek. Po uvázání motýlku je dobrý udělat kontrolu. Tohle lano prochází tady tudy, vytváří smyčku a samotnou smyčku uzlu a ta se zase vrací z druhé strany zase do smyčky a vychází tady tudy ven.